Rosie Motta z ulicy. Posteru, ty vole. To jo. To je tak prasné. No to teda. To jo. Dobrý, jo? Jo. Pomož tomu. To je kunda. Zkusíme rozbit a hodit si to. Teďka se zmu tady ten profil. Tím ještě někoho mlátím. Já jsem si za profil váhy. Huďa! To je rozbitý. Dám draj. Vole, si mi tam co rozjeme ta rozbíje. Si na to se dobře se dá než spadne, vole. Že plyn jsem držel v ruce, vole. Co držel v ruce? Já, šáru na plyn, to mám takhle ještě v ruce. To má dobrý volnoběh. Ani se mnou to pomalu nejede, vole. To je slabý ta 50. Prostě to prváte. Jo, jde ti to? Čurák. Ty vole, někdo jde. To je kokot. A otevřem. Piča. Vole, ono asi vypráží nějak jako že... Studený to je? Hej, ty jsi taky výborník, vole. Ale čum, jak tě to dobře spaluje. Vidíš to? Vidíš to? Vidíš to? Kámo, ten kokot asi to chci prát taky ještě. To je kokot. Až to, takže on musí taky, tady tu si nechám. No. Máš plnou nádrž. Draj, bezdí v tom je. Tady tu helmu, tady to má výbornou, všechno výborně, ale prostě nemá to tu sílu. Hej, jsi tam natočen. To jsme něco dobrýho. Musíš si tam nastupat. Co s tím bylo? Čím?